Pískovecká průmyslová zóna u Frýdku-Místku má dalšího investora. Závod za téměř 300 milionů korun na výrobu medových dortů tam staví firma arménského podnikatele. Ten začal péct dorty ve Frýdku-Místku se svou sestrou před 5 lety a dnes zaměstnává 180 lidí. Nový závod ve Frýdecko-Místecké průmyslové zóně za téměř 300 milionů korun bude vonět medem. Investorem je firma arménského podnikatele, která vyrábí medové dorty. A máme plány vyrábět další 4 vynikající zákusky arménský. Architekt z Jerevanu začal vyrábět medové dorty podle staré arménské receptury se svou sestrou v roce 2003 právě ve Frýdku-Místku. V tom množství zájemců bylo jednoznačné, že jsme upřednostnili jeho nabídku, protože od prvopočátku s panem Avetisianem jsou úplně ty nejlepší zkušenosti. Dnes firma Miko zaměstnává 180 lidí, většinou ženy, ale i několik mužů. Prací tady rok a půl, je to práce velmi hezká, voňavá a sladká. Firma zásobuje medovými dorty nejen Českou republiku, ale i všechny okolní země a další evropské státy. Vyrábíme měsíčně 100 000 dort. Momentálně začali vyvážit už Irsko, který je náš dobrý odběratel. A tak pořád jedeme nahoru. No. Pořád poptávka je. Z rozšíření výroby budou mít radost i včelaři. Už teď firma spotřebuje měsíčně 3,5 tuny medu od moravských včelařů. Firma se ale potýká i s napodobeninami a musí se bránit u soudu. Speciální výrobní linku přiveze holandská firma už na podzim. Výroba v novém závodě by měla začít příští rok v dubnu. Jana Dronská, Česká televize, Frýdek-Místek.